Takže vás vítám u dalšího videa a my si dneska opět zahrajeme sérii Můj hráč a nás tady čeká další zápas v lize, už 8. března můžete vidět, že to hrozně rychle utíká se Southamptonem, takže tentokrát na domácím hřišti na Etihad Stadium. Nicméně chtěl bych se zeptat, napadlo mě, že bych tuhletu kariéru asi možná zrušil a začal bych novou v české lize. Nainstaloval bych si CSAP 14, ale nevím, no, já si myslím, že tohle asi tady bych dokončil tuhletu sérii a možná až potom. Ale když tak napište do komentářů svůj názor na to, jestli ukončit tuhle kariéru a třeba začít kariéru hráče v české lize, což by mě připadalo dost zajímavý. Každopádně už v 9. minutě přišel tady šance, vlastně kdy De Jong to zkusil. Další šance ve 45. minutě, kdy jsme provedli skvělou kombinaci rychlýma přihrávkama, dostali jsme se až na malý vápno, kde ale skvěle zaúřadoval, bych řekl, golman Southamptonu, teďka netuším, kdo to je. Po poločase šel dolů Hivula a na hřiště Negredo. Další příležitost, no vlastně golová situace byla tady, kdy Luke De Jong vypálil svou slabší nohou levačkou z dálky. Golmanovi se to sklouzlo a těžko se to chytá, takže De Jong si to uvědomil, využil toho a vstřelil gol. Docela pěkný, musím říct. Tady můžete vidět, že golman potom čekal, jak ta střela skončí, a De Jong to skvěle zakončil. Tady už vlastně v každém zápase víceméně střídá, vydal s Ferratim. Další šance byla tady ovšem, kdy Kompany nás zachránil na čáře. Míč prošel Hartovi pod tělem, ale Kompany skvěle vytáhl zákrok a zachránil Manchester City před remízou. Tady další šance Luke De Jong a následně střídání, kdy už zmiňovaný Luke šel dolů. To bylo všechno, my jsme dokázali uhrát výsledek 1-0, i když Southampton zlobil přidávky 85%, dejme tomu. A hodnocení 8,3, nic moc, no i když vlastně dobrý, musím říct dobrý. Teď můžete vidět cíle, nesplnil jsem jenom přihrávky, ale nás čekal po týdenní přestávce další velmi důležitý souboj s AC Milan, tentokrát na domácím hřišti, kdy předchozí zápas na San Siro skončil poměrem 0-0. Tím pádem teďka to měl, myslím, že lepší Milan, protože kdyby střelil gol na hřišti soupeře, tak my musíme dát dva, ale zase my jsme měli výhodu domácího prostředí, takže to bylo takový sporný. Nechal jsem sestavit, tady můžete vidět sestavu naší, kdy se do sestavy vrátil Richards a to bylo všechno, to byla vlastně takováhle sestava. Základní sestavu AC Milan změnili od minulého zápasu, že odebrala jednoho obránce, tím pádem hrali 4-3-1-2 a obrana byla otevřenější, tím pádem určitě líp pro nás, ale ten střed byl hodně přeuštěný. A vlastně už ve 35. minutě přišla první golová situace, kdy po naší nedbalosti vystřel na Harta, Hartský zákrok, ale Sigurdsson se objevil sám před brankou a míč dorazil do prázdné branky, což byla velká škoda. Já jsem si myslel, že to ještě obrátíme, že vyrovnáme, ale uvidíte sami, jak to skončilo. Můžete vidět, že teda v tu chvíli postupoval Milan. To byla vlastně jediná příležitost prvního poločasu. Nic dalšího AC Milan neudělal, ale ani my jsme nic neudělali. Což byla velká škoda, ale i smůlu jsme měli. 53. minuta je další šance, kdy tady vydal to zkoušel z první, ale Musler asi pohlídal tyčku a míč v klidu stáhnul. 78. minutě přišla velká šance AC Milan, tady Desiglio, vypadá to, ne, Desiglio asi ne, nastřelil někdo tyčku, Hart měl co dělat, aby tam vůbec došel. A v 90. minutě přišel další příležitost, kdy tady to zkoušel Gnabry, ale střela šla pomalu vedle branky. V tuhle chvíli končily naše všechny naděje na postup a my jsme teda po porážce 1-0 na domácím hřišti proti AC Milan skončili v lize mistrů v osmifinále, což byla velká škoda. Myslel jsem si, že dojdeme dál, ale co se dá dělat? Přidávky 66%, z mý strany to byl hrozný zápas. V poslední době mám hrozný zápasy, kdy ztrácím zbytečně míč a nějak mi to nejde. Teď můžete vidět tabulku, kdo jak postoupil.
ale my jsme se už museli soustředit jenom vlastně na ligu, protože vlastně v Capitoline Cupu jsme prohráli ve finále s Liverpoolem, v FA Cupu jsme prohráli s Evertonem, vypadli a teďka v lize mistrů s AC Milan, takže jedinou prioritou pro nás zůstala liga. Následoval zápas se Stoke City v lize na Forest Park Stadium za deštivého počasí. Stoke City, ty tuším, že jsou někde ve středu tabulky nebo v té nižší části, ale na to jsme vůbec nemohli se ohlížet a hrát pořád dopředu a zkoušet. Tady je první šance už ve třetí minutě, kdy Milner to nastřel vedle. V devátý minutě to vzal De Jong na sebe a nastřel tyčku. Byla dobrá příležitost, ale smůla v zakončení. Hnedka na to ve 12. minutě tady hlavičkou Milner, což bylo docela nebezpečný, protože tráva byla mokrá, takže by se tam mohl sklouznout, ale Butland neměl nakonec žádnou práci. 22. nebo 23. minuta je další šance Stoke, nebo Stoke, další šance takhle, kdy tady hlavičkou, ale Hart si to pohlídal. 35. minuta a další příležitost naše, kdy tady Gnabry přihrával Milnerovi na malý vápno, ale ten nastřelil vedle, zřejmě by to Butland měl, protože skvěle vystoupil. Ve 45. minutě jsem měl šanci já po mém náběhu, kdy mi skvěle přihrál, vypadalo to jako vydal, ale míč zamířil vedle brány. Poločas 0-0, koukal jsem, že byly držení míče 35 neumím matiku. 35, kdy my jsme měli tu převahu územní. 53. minuta je další šance, kdy tady mi Gnabry sebral přihrávku a z úhlu to zkoušel, nicméně Butland vyběhl skvěle, to zmenšil mu úhel a Gnabry už asi neměl moc šancí. V 62. minutě další příležitost, tentokrát moje, když jsem si zasek míč, ale Butland vytáhl skvělý zákrok. Mladý nadějný golman, ale teďka už mu bude asi tak 23-24 v té hře. Velká šance. 65. minuta byla další příležitost a vlastně už gólová, kdy ze hřiště šel Negredo a nahradilo Hivula, kde tady skvěle na malým vápně zakončil na bližší tyč. Batman ten měl moc šanci, protože to byla rána jako z děla. Ještě to mělo faleš a my jsme konečně vedli, protože jsme měli příležitosti a museli jsme vstřelit gól. V 90. minutě jsem měl zásluhu na dalším gólu Hivuli, kdy levačkou na vápně velkým vystřel a střel gól. Fotbal to byl určitě atraktivní pro fanoušky, ačkoliv prošel, tak se předváděl velice kvalitní fotbal, si tuž myslím, a proč si to mohli jenom i nachválit. Ze hřiště šel Vidal, na hřiště Ferraty nebo Edu, Abu. Abu, který takový černoušek ten. My jsme vyhráli 2-0 teda po dvou gólech Hivuli, který přišel na hřiště tak v 55. minutě. Předávky 88%, což je skvělý. Jedna asistence taky skvělý a hodnocení 9,5, což je ještě lepší. Takže ten zápas se mi povedl. A následuje zápas proti Boltonu, tady můžete vidět, že jsem si vyměnil kopačky, protože ty mě už omrzely. A uvidíme, jak to bude posazeně, jestli přestoupíme, já bych docela rád, protože mě nesedí ta sestava 4-4-2, radši bych hrál 4-2-3-1, protože tam je víc možností, kam to dávat, ačkoliv, no, když, to je jedno. Zase mě baví bránit, no, to je jedno. Já vám teda děkuji, že jsem ti tohoto dílu, že se vám líbil. Moje cena na trhu je stále 12 milionů a tady můžete vidět, že jsem lídr v asistencích, 17 asistencemi před druhým De Bruynem, který má 9. Ale já vám teda děkuji za shlednutí tohoto dílu, doufám, že se vám líbilo, mějte se u příštího dílu, zdarec.